Teď do týhle chvíle musela slečna počkám, až teprve, když jsem zazvonil, tak přechází. To je ta nejlepší chvíle, skutečně. Spousta lidí si myslí, že na ně zvoníme, protože třeba pouštíme nebo tak. To je skutečně zajímavá dedukce. Jinak tady křižovatka Albertov je krásně opravená, tuším, že od loňska. Ano, ten čas strašně rychle utíká, takže i kdyby to bylo 2 roky, tak je to taky možný. Tady i dokonce šťouhli trošku do těch panelů, když opravovali křižovatku. Tady teda zrovna ne, ale v obloucích a tam zrovna v jednom tom oblouku, kde ty panely jsou dobrý, tak tam teďka zase něco vykopávají. A zdá se, že i docela dlouho to budou vykopávat, takže tam desítka zase se tady brzdí a auto zase má člověk pocit, že tady dělá šumovitý. No ale tak na to jsme zvyklí, už co si budeme ukládat. A... Tak jsme na tom s časem, máme 10:36, výborně, 37 a zastávku bych taky mohl dohlásit, no. Postrčilo nám příští zastávka. Jsem se nějak zachycel, když jsem zapomněl. No a teď bude desítka, až u večerky končí. No. Jo. Tak, výborně. Tak teď mám odbyt jakoby ze Soutupulkový. To kdyby tady ta desítka nebyla, tak bych na to šlápl, už bych tam pomalu byl. Ale tohle drobátko zdržuje na druhou stranu. Úplně bez problémů stihnu do vozovny Pankrác na čas, protože tam je to taky takový natáhaný strašně. Takže zase na druhou stranu nějaký zpoždění se hodí. Tady se mi to líbí, tady se to dá pěkně rozjet rychle, dá se to i tady poměrně snadno ohlídat. Nerad bych si to teda nějak zakřik, ale ještě jsem tady nikdy žádnou až takovou krizovou situaci nezažil. Ani žádný sebevrach mi neskočil na tramvaj nebo tak něco. A... Cíl času se tady na Svatopulkově docela dlouho čekávalo. Dokonce to bylo udělané tak, že ty 2 minuty, co tady člověk odstál, tak od tým ujížděla snad 193 z náměstí Bratří Simků. Tak vůbec, jestli to je způsobem stížností nebo tak, ale myslím, že teď naopak, když se podaří přijet včas, tak 193 najíždí přímo za mnou. Ale to se to člověk odpozoruje jeden týden na druhý týden, už jsou zase jiný řády jinak, tak to si člověk nevybere. Tady právě taky, jak rekonstruovali Albertov, tak tady tyhle ty protisměrné oblouky udělali nový a kolegové právě prognozovali, jak rychle se to tady rozjezdí, jestli do měsíce nebo do dvou. A teda dlužno podotknout, že to tady zatím drží dobře. Příjemně se přes to projíždí. Teď jsem projížděl 25 oba ty oblouky. Vůbec to nedrcá, vůbec pěkně, hladce se to dá projet. No ale hned zase tady jsou ty panely starý, takže to je houpačka jako vždycky. Já si vždycky vzpomenu, jak se tady ta zastávka jmenovala jinak, tím, že to bylo, a to nemohlo, já nevím, jak se to tu jmenovalo už, ale že prostě, když to bylo na pamíčkách, na kazetách nahraný, tak na to byl vyhrazený jenom určitý čas, že jo, a potom, když se to přejmenovalo z divadla, já nevím, asi o třech slabikách, tak když to udělali divadlo na Fidlovačce, tak to bylo vždycky divadlo na Fidlovačce. Příští zastávka, náměstí Bratří Simků. Tak to bylo takový poetický, no a teď jak je to digitálně, tak tam už na tom času tolik nezáleží, jak dlouho se co říká, tak schválně. Jestli se mi tady hodí výjimka, vydržej světla, teď jsou pěkně zdravá. Hele, a vydrželi, vydrželi, výborně. No to je vlastně tím, že proti směru projíždí 18. To oni by jinak nevydrželi. Tak, schválně. Co 193? No, nikdy ji tady nevidím. No ale dalo by se říct, že já jsem tady včas. Je 10:40, 10:40 tady mám být. Tamhle chudák vidím 11, ježkej zraky, to je tam.
zapikolovaná za autama, ta než se dostane sem, tak on aspoň 3 minuty zpoždění navíc. A je to šikovně vymyšlení. Hlavně, že je tam určitě zákaz zastavit. No, tady to je, všichni mi tu skoro vystoupili. Tak co, pane, jeden? Tak, že byste se pospíšil, protože ne, ne. Asi ne. Zase zazvoníme pěkně a to je ta nejlepší chvíle na přecházení před tramvajem. Takže světová vyhybka do 30, ale drcá to tady, tady hned se chce za ní, takže zase když se člověk nerozjede, tak. Tak nestíhá tady světle, když mu nahoru padnou. Ale taky pěkně padají doprava, no to jsem překvapený, jestli je to náhoda teda, nebo jestli je to takhle. Protože že by tady byla preference, o tom nic nevím. Ale dala sanitka ze zhora, no to si dáš, chlape, tady tudy, to jsi vybral správnou cestu teda. No jo, no ale když... ještě se neřídím záchranku. I když taky už jsem o tom uvažoval, že by to jako adrenalinový sport občas mohlo stát za to, ale i tohle je adrenalinový sport. Tak tady rád jezdím v noci, protože tady je kontrolní bod. A když člověk najíždí na 53, tak se tady hodně snadno předjede, tak to je opravdu legrace. On je tady tak právě většinou, že to je na zastávkách Ostrůvkem a on je tady tak šikovně schovaný, že to si člověk většinou neuvědomí. A když se náhodou přijede napřed, tak to je pěkný hned.